černých kontejnerech se v současné době nachází až 70% odpadu, který je možné dále recyklovat. Významnou část tvoří zbytky z kuchyní, takzvaný gastroodpad, tedy zbytky z přípravy pokrmů rostlinného i živočišného původu, zbytky jídel, potraviny nevhodné ke spotřebě či zpracování, například z důvodu prošlého data spotřeby. V Hradci Králové je nově možnost gastroodpad třídit. Město společně s radeckými službami podpořilo tuto novinku distribucí nádob, do kterých mohou občané gastroodpad ukládat. Chtěl bych poděkovat občanům Hradce za velký zájem o nádoby na kuchyňský gastroodpad a zároveň bych se rád omluvil občanům, na které už ta nádoba nezbyla, protože skutečně pracujeme s nějakým množstvím. Město investovalo do podpory sběru kuchyňského odpadu cirka 500 000 korun a nemůžeme garantovat, že se zkrátka dostane na všechny. Není podmínkou pro třídění biologicky rozložitelného odpadu v domácnosti používat tuto konkrétní nádobu. Občané samozřejmě můžou používat jakýkoliv jiný obal, jakoukoliv plastovou misku, belíček či sáček, ideálně k opětovnému použití. Nádoby pro svoz gastroodpadu naleznou občané na stanovištích kontejnerů, všude tam, kde se nachází také kontejnery na třídění skla. Je tak zajištěna pohodlná docházková vzdálenost pro obyvatele bytových i rodinných domů. Cílem odděleného sběru kuchyňského odpadu z domácností je snížení množství směsného komunálního odpadu z produkce města, který nyní končí na skládce. Děkujeme, že městu pomáháte snížit produkci nevyužitelného odpadu a třídíte biologicky rozložitelné odpady z kuchyní. Podrobnosti o svozu gastroodpadu naleznete na stránkách hradeckých služeb v sekci Gastroodpad.